Dobrý večer, vážení přátelé. Já se jmenuji Michal Kaňka, byl jsem předsedou poroty a mám za úkol vás trochu provázet tímto dnešním večerem. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Michal Kaňka. I was the chairman of the jury and it is my duty to present you all prizes and to inform you about participants and so on. But first of all, nejprve mě dovolte, abych poděkoval všem, kteří se na naší soutěži podíleli. 16. ročník mezinárodní soutěže samozřejmě chci nejprve poděkovat všem účastníkům. Sešlo se jich tady víc než 80, což je krásné číslo, z mnoha států Evropy a za to jsme opravdu velice vděční. First of all, I would like to congratulate to all participants of our competition. We had more than 80 participants. It was big pleasure for us to listen every performance. And I hope next year we can repeat it again. Samozřejmě můj dík patří všem členům naší šestičlenné poroty. Byli to moji profesionální kolegové a ze všech sil jsme se snažili ohodnotit všechny výkony spravedlivě. I also have to mention all of my colleagues from the jury. So we have chosen great experts, great cellists, and we try to evaluate every performance, every candidate as good as possible. Dovolte mi zmínit, že náš 16. ročník se konal pod patronací Ministerstva kultury. I have to mention that our 16th year of the international competition was held under the patronage of the Ministry of Culture of the Czech Republic. Byl pod patronací také městské části Prahy 3, zastoupené panem radním Pavlem Břečkem, jestli můžu třeba vyzvat o pár vět. So another patronage was by the Chancellor of Prague 3, Mr. Pavel Křeček. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, milí účinkující. Je mi ctí jménem Prahy 3 znovu využít té příležitosti a že Praha 3 měla znovu možnost podpořit tentokrát již 16. ročník této prestižní soutěže, která je věnována památce Jana Vychytila, prvního ředitele a zakladatele prvního českého hudebního gymnázia, které sídlí u nás na Praze 3, na Žižkově, na Komenského náměstí. Jsem rád, že tato soutěž je prestižní nejen mezi mladými, ale i zahraničními violončelisty a že podporou tohoto projektu nebo této soutěže pokračuje úspěšná spolupráce mezi městskou částí Praha 3 a gymnáziem a hudební školou hlavního města Prahy a samozřejmě Pražským hudebním institutem. A cílem je samozřejmě podpořit umělecký rozvoj mladých hudebníků. Nebudu to protahovat, gratuluju všem vítězům, děkuju za skvělou organizaci, jako každý rok. A vítězům přeji mnoho úspěchů v další umělecké činnosti. Děkuju. Děkujeme. Nemohu opomenout patronaci polského pana velvyslance tady u nás v Praze. I cannot mention the auspices of the embassy of the Republic of Poland in Prague. Tam bude jedna speciální cena.
polské ambasády, to se dozvíme později. Další poděkování jde samozřejmě na ředitele soutěže Martina Škampu. Everybody could understand the director of the competition, Martin Škampa. Many thanks also to the Prague Institute of Music, represented by Alžběta Kerberová, za perfect organization. A samozřejmě velký dík také gymnáziu a hudební škole hlavního města Prahy, Prahy 3, zastoupeným gymnáziem. Panem ředitelem Filipem Magramem. No, I think it was enough for the beginning, and so let's enjoy the music. So we have 10 winners of different categories, and I'm sure you will enjoy it. Thank you.
dostává ještě navíc k diplomu voucher v hodnotě 5000 korun na nákup zboží v ateliéru mistra Špidlena a valízky do Národního divadla. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
vítěz soutěže a já mám rád, že jí mohu předat zlatou medaili, to je první věc, která tadyhle, takovouhle krásnou. Teresa is our overall winner of this year, and so she received a gold medal. And one more surprise, maybe we have a very special prize for her. Máme pro ní velmi speciální cenu. Dostane vynikající smyčec od naší skvělé houslařky a smyčcařky Jany Páclové. She will receive brand new bow in value of 1,200 euros. From our excellent violin maker, Jan Vychytil. Myslím si, nebo věřím, že jste si to užili stejně tak, jako jsem si to užil já a těším se třeba na přes rok zase na viděnou. Hezký večer. Ladies and gentlemen, thank you very much for being with us. I think it was excellent evening, so I enjoyed extraordinary and perhaps I will see you next year again by the 17th Jan Vychytil International Competition. Have a nice evening.